Tuhle tu akci vlastně spolupořádá Technická univerzita v Liberci, jak už tady zaznělo, knihkupectví a antikvariát Fridge, kde dnes opět sedíme pospolu, a potom Revue Academics, což je vlastně nové periodikum, které bude postupně dvouměsíčníkem, teď je to ještě takové divočejší, takže to vychází, teď bude vycházet třikrát za sebou jako měsíční, ale pak už by mělo najet na periodicitu dvou měsíců. A je to vlastně tištěný dvouměsíčník zaměřený primárně na žánr eseje, ale vlastně i diskuze nebo diskuzních esejů, nejenom esejů volných, ale taky třeba recenzních. Tak jednu novinku bych chtěl ještě prezentovat na úvod. V tuhletu chvíli už je možné se na stránkách Academicsu přihlásit k odběru newsletteru, který je zdarma a který bude obsahovat víkendové čtení co 14 dnů, vlastně nějaké překlady, třeba i z New York Review of Books, se kterými jsme dohodli spolupráci, různé knižní ukázky, knižní typy, rozhovory a tak dále. Nebude to teda v takovémhle formátu, takhle v takovémhle obsahu, ale myslím si, že a rozsahu, ale myslím si, že to stojí rozhodně za to a budou tam třeba pokračovat některé ty debaty, které nastíníme už v těch jednotlivých číslech. Tak ještě by určitě nutné říci, že tady tyhle ty večery jsou organizovány s podporou Státního fondu kultury, Ministerstva kultury České republiky a pod záštitou Květy Vinklátové, což je náměstkyně hejtmana Libereckého kraje. Tak a teď už konečně po téhle vsuvce můžu uvítat našeho hosta Daniela Šiteru, což je výzkumný pracovník a vedoucí Centra globální politické ekonomie na Ústavu mezinárodních vztahů v Praze. A já jsem se musel podívat do toho papíru, nezvládl si to zapamatovat. Zároveň je to vlastně jeden z autorů právě finalizovaného druhého čísla, ve kterém se věnujeme tematice zánik Západu a různým jako kontextům a různým souvislostem, které bychom mohli spojit s tímhletím názvem. Já teda si dovolím nejprve představit tady tohleto chystané číslo. Ono je v podstatě dokončené, jen v tuhletu chvíli ho zpracovávají v ateliéru písma a typografie na Umprum v Praze a myslím si, že bude takové jako zase trochu jako jiné než tady tohle, co se týče toho vizuálního zpracování, a budeme se nadále rozhodovat, kterým formátem se nakonec vydáme. Co se týče toho samotného čísla Zánik Západu, tak na konci je otazník. A to z toho důvodu, že rozhodně se nepřikláníme k takové té větvi myslitelů, kteří by viděli ten prostě, nebo kteří by byli pesimisty a viděli by, že Evropa a Spojené státy míří do nějaké propasti a podobně. Možná tak trochu ano, ale není to takový jednoduchý pesimismus, který za chvilku představím v souvislosti s jedním recenzním esejem. Hlavní esej, který je diskuzní, napsal francouzský historik a politolog Jacques Rupni a za ním je vlastně taková debata, ve které je právě Dan Šitera. Já jsem si ho jako hosta pro tuhletu diskuzi vybral z toho důvodu, že větší diskuze bude následovat ještě 30. června v Praze, ale Dan je člověk, který se do Žaka Rupníka pustil nejkritičtěji a i nejodvážněji možná a přinesl i další úvahy o alternativách, kterým nebyl už prostor vlastně se jim dále věnovat v tom textovém zpracování, protože na ty komentáře byl jenom nějaký omezený prostor. Mezi dalšími komentátory Žaka Rupníka patří Milan Znoj, což je šéfredaktor, mimo jiné šéfredaktor filozofického časopisu, nebo Lucie Tungul z právnické fakulty Univerzity Palackého v Olomouci a zároveň je členkou předsednictva České společnosti pro politické vědy. A diskuzi pak zakončuje Matěj Cibík, který působí jednak na Filozofickém ústavu Akademie věd České republiky anebo na katedře filozofie a religionistiky v Pardubicích. Následuje vlastně debata o situaci na Ukrajině, protože přece jenom je to téma naší doby, to každopádně. A my se ho snažíme tím, že se věnujeme eseistice
nabídnout vlastně ten pohled na ten konflikt na Ukrajině trochu v širších souvislostech. A o ekonomických souvislostech celého toho konfliktu píše Lucie Coufalová a Luděk Jirka, který se zaměřuje na ukrajinskou migraci a zná ten region velmi dobře, tak popisuje třeba i nějaký jako historický kontext klonění se části Ukrajiny k východu a k Rusku a části Ukrajiny k západu a jak se vlastně tady tenhle ten trend toho přiklánění se na tyhle dvě strany proměňuje. Následuje recenzní esejistika Mikuláše Pešty, k té se ještě dostanu, Tomáše Hříbka, který vlastně, jeho text vlastně odráží jednu z důležitých tématik, která se taky myhla i v eseji Žaka Rupníka, to jsou kulturní války. Protože to je fenomén, který jako vidíme, že spousta, že se nejedná jenom o střed nějakého východu a západu, a že i v těch západních společnostech probíhají hodnotové konflikty, třeba k tematice genderu, sociologického nebo sociálního a biologického pohlaví, a nespracovává to pouze sociologická literatura, ale je to něco, na co narazíte prostě v různých médiích anebo klidně v debatě u piva. A Tomáš Hříbek vytvořil text, který je recenzním esejem a z pozice liberální, řekněme, ale hájí určitou jako důležitost distinkce biologického pohlaví na muže a ženy. Na to reaguje Lubice Kobová svým komentářem a vlastně nabízí úplně odlišnou perspektivu, která se vyhýbá tady tomuhle nějakému jako vědeckému pojetí nebo rozlišení pohlaví podle nějakého pohlaví biologického. Tak tahle ta debata evidentně to vypadá, že bude dál pokračovat a bude se přesouvat dál. A jenom bych už dokončil tady tuhletu řeč, úvod vlastně k tomuhle číslu, potom je nějaký rozhovor s režisérem a nejen režisérem Václavem Marhoulem i k té krizi na Ukrajině a dalším věcem, dalším souvislostem, najdete tam poezii i úryvek z divadelní hry a knižní ukázky. Tak a konečně se dostáváme teda k samotné tématice. A já tentokrát mám ten úvod trochu delší, ale říkal jsem si, že by stálo za to vám přečíst kousek z recenzního eseje Mikuláše Pešty Konspirační dějiny protestního hnutí, ve kterém právě píše o tom tématu zániku západu. A potom se od něj odpíchneme k té diskuzi a ta struktura bude taková, jako už mnozí z vás znají. Já položím jenom pár otázek, budu se snažit mít jenom 3 a držet se na úzdě a Dan na ně odpoví a bude pak prostor pro vás a pro vaše dotazy. Tak nyní teda ten úryvek z textu Mikuláše Pešty, trochu krácený. Více než 100 let již uplynulo od prvního vydání Zániku západu od Oswalda Spenglera. Ani bychom mohli vést i dále do minulosti, významnou roli hrál narrativ úpadku v ideologii fašistických hnutí, která prezentovala své hodnoty, národ, čest, rodinu, disciplínu jako záchranu před dekadentní avantgardou, před homosexuály i před bolševickým nebezpečím. Po ekonomické stránce se fašisté soustředili na vykreslování úpadku liberalismu zdiskreditovaného velkou hospodářskou krizí a nabízeli řešení v podobě státního korporativismu. V druhé polovině 20. století následovala celá řada autorů rozličných kvalit, kteří se zamýšleli nad morální a ekonomickou degenerací Evropy, často v souvislosti s rozpadem koloniálních říší a proměnou společnosti. Z krizi liberalismu po finanční krizi v roce 2008 a z migrační krizi s vrcholem v roce 2015 zaznamenal tento žánr novou popularitu. Prodávají se díla romanopisců, kteří líčí své apokalyptické vize, jako je Vlastimil Vondruška, Kronika zániku Evropy, pardon, a pak přeskočím další tituly, které autor vyjmenovává. Z akademických textů se pak v Česku prosadila kolapsologická literatura, zejména četné sborníky editované egyptologem Miroslavem Bártou a historikem Martinem Kovářem. Po odhalení Kovářova plagiátorství pokračuje v práci Bárta sám. Nejnověji knihou 7 zákonů, jak se civilizace rodí, rostou a upadají. Opakujícím se motivem je myšlenka, že u všech zaniknuvších civilizací lze nalézt obdobné znaky úpadku, jako je například přebujelá byrokracie, a tyto znaky můžeme v současnosti pozorovat i u civilizace evropské. Jsme nebo budeme tedy svědkem jejího zániku.
A to je i téma naší dnešní diskuze, jenom ji potřebuju trochu přerámovat někam jinam, protože Jacques Rupnik rozhodně není autor, který by popsal zánik Evropy tímhletím způsobem. Zároveň se zaměřuje na střední a východní Evropu a na nějaké populistické tendence, které v ní můžeme sledovat a které by mohly možná jednou směřovat k zániku Západu. A jak se k tomu vyjadřuje Daniel Schittera, abyste věděli trochu ten kontext, tak vám přečtu vlastně jenom takovou daleko kratší ukázku. Jacques Rupnik předkládá analýzu přesvědčeného liberála, která nakonec nenabízí nic jiného než černobílý pohled bez emancipačních alternativ. Svým způsobem totiž reprodukuje táhnoucí se liberálně konzervativní debatu o navracení autoritativní střední Evropy do náruče liberálně demokratické Evropy. Ta přes více než tři dekády uvězňuje místní populace do myšlenkové hry, která je nutí donekonečna vrhat stejnou mincí mezi její liberální a neliberální, tedy národně konzervativní stranou. Tak a první otázka je, jaké jsou teda pro tebe ty jako stěžejní motivy té liberálně konzervativní debaty o navracení střední Evropy dolů na nějakého autoritativismu a nebo naopak obracení se k té záchraně ve formě liberalismu? Jo, především díky za pozvání. A já to možná celý navážu na to číslo, na tu diskuzi o úpadku Západu nebo zániku, ale většinou ta diskuze, je to vlastně Západ, nějaký civilizační diskurs a Západ určitě zanikne s jeho úpadkem, protože my se vážíme k Západu jako k něčemu, co je teda nějaký intelektuální, vojenský, ekonomický, morální leadership na celém světě. A jakmile tenhle ten leadership se ztrácí, tak Západ vlastně zaniká, právě protože ztrácí tu svou pozici, ke který se vlastně my mážeme. A ve střední Evropě tenhle ten diskurs ještě násobnější, protože my jsme byli teda, jak se k tomu vrátím, podle určitých diskurzů unesení, buď komunismem nebo 19. stoletím, kde jsme dostatečně nevyvinuli za své liberální myšlení a my se musíme navracet na ten Západ. A vracíme se tam proto, protože je to morálně a intelektuálně nadřazenější kategorie. Nejenom nad námi, ale vlastně na celém světě. A pak máme teda nějakou jako úzkost a anxiety z toho, že vlastně ten Západ, kam se vracíme, vlastně do jisté míry jakoby neexistuje. A to dává jakoby náboj těm lidem, které si vlastně popsal Klaus, Vondruška a různí deklinisté. A většinou ten Západ, ten zánik Západu je vlastně úpadek Evropy, není to zánik Západu, protože Spojené státy mají ještě jinou kategorii a my ve střední Evropě a většina konzervativních politiků jsou vlastně atlanticisti a navazují vlastně tu svou jako afiliaci k Západu spíš ke Spojeným státům než k Evropě, protože Němci a Francouzi nejsou dostatečný Západ, oni zdegenerovali a jsou slabší. Že? Když si poslechnete Vondru, jak mluví vlastně o Západu, tak mluví takhle. Evropa je špatná a musíme být prostě svázaný se Spojenými státy. Takže je to nějaký civilizační diskurs a Západ je jakýsi jako prázdný signifikant. My se k němu jako vztahujeme, každý k němu máme nějaký názor. Že? Stejně jako k demokracii máme nějaký názor, ale vlastně můžeme se k ním vztáhnout, protože víme. Že? A asi jiný názor budeme mít do Brně, protože jsme třeba, to zrovna asi máme, ale jako nejsme narození s tím názorem a nejsme nuceni se k tomu vztahovat, zatímco k tomu Západu jsme nějakým způsobem kulturně a k demokracii se vztahovat a tak dále. Ale je to prázdný diskurs a my soupeříme o to, jak ho vlastně naplnit. Že? Tak buď ho naplníme tím, že Západ je liberální, anebo ho naplníme tím, že Západ ztrácí své konzervativní hodnoty, to jsou tryzí hodnoty, a proto upadá a zaniká a převálcuje ho někdo jiný. Čína, Rusko a kdokoliv. A to je vlastně nějaký framework té debaty, který vedeme i ve střední Evropě a ta diskuze vlastně s Rupnikem je o tom, co je střední Evropa a o tom, jak se vlastně vztahuje k Západu. Že? A tohle je teda teaser toho čísla, který já jsem taky neviděl, ale dostal jsem, znám toho Rupnika a dostal jsem text o toho, té recenzi o knížce Aleše Valenty, který je ten jeden z malých klauzů, který teda reprodukuje tu debatu o tom jako dekadentní Evropě, která nás přivede do úpadku a ty ryzosti vlastně
možná toho středoevropského prostoru, který se teda vůči ní vymezuje a zachrání jakoby ten západ. Že? A to je jako jeden text, vlastně ten Valenta a tak dále, který je teda v tom čísle, nebo aspoň ta recenze té knížky, a to je jako text, který vlastně reflektuje část debaty, která je vevnitř té střední Evropy, u nás, v Čechách. A ten Rupnik vlastně přináší vlastně jinou perspektivu. On teda mluví česky, ale vlastně je to Francouz. A on přináší takovou jako zajímavou vnější perspektivu. Takže můžeme vlastně porovnat tyhle dva texty. A já možná nabídnu na začátek nějakou mřížku, jak vlastně interpretovat tu debatu a možná to číslo, který jsem neviděl, a nějak se v ní jakoby navigovat. A ten jeden pohled je vlastně ten Rupníkovo. A ten Rupník se nějakým způsobem pohybuje mezi dvěma póly. Toho nazírání vnějšku a vlastně ze západní Evropy, že? Z Paříže nebo z Bruselu, nebo kde on vlastně teď je. A to je diskurs, kde on vlastně mluví o tom, jak ta střední Evropa po tom komunismu se začala demokratizovat s pomocí západu a nějakým způsobem se navrátila od toho svého jako autoritativního já do náruče té západní Evropy. Demokratizovala se, transformovala ekonomicky a tak dále. A celý tenhle diskurs byl jako v 90. a 0. letech rámován hlavně na západě, jako v akademických a policy kruzích, a tak, že vlastně nazíral na tu střední Evropu a na ten východ jako nějakou laboratoř demokracie. A pak byla ta diskuze o tom, jak vlastně demokratizovat tyhle ty společnosti, které nemají takovou zkušenost s demokracií jako západ. A to vlastně se vstupem Evropské unie se ukázalo jako úspěšný pokus v té laboratoři. A co přichází vlastně v těch jako 10. letech je teda nějaký populistický zvrat v Maďarsku, Orbán, PiS, v Polsku, tady Babiš a tak dále. A najednou se ten diskurs mění a má vlastně stejný slovník a najednou ta jako extrémní pozice je, že ta střední Evropa je teď tu infekcí, která vytváří tenhle ten odvrat od Evropy, který se pak může šířit na západ. A samozřejmě Rupník je daleko nuancovanější, ale pohybuje se v téhle diskuzi vlastně. A to, co on dělá, je, že říká teda, střední Evropa, my, se vrací k tomu svému historickému já, které bylo jako konzervativní a autoritativní. Jeho nuance je, že se nevracíme teda do toho komunismu, ale vracíme se ještě zpět před ten komunismus, kdy tady byly autoritativní režimy. A že jediné řešení je zopakovat tu cestu a jako uvědomit si, že patříme na ten západ a naučit se zpět jako ty reflexy té demokracie a demokratické debaty a pluralismu a liberalismu. Že? A tak to je vlastně jedna mřížka. A ta druhá mřížka je ta vnitřní debata, která už vzniká jako v 80. letech s jedním takovým jako zajímavým textem od Kundery. A to je text, který se nazývá jako Unesení střední Evropy. A to unesení střední Evropy je samozřejmě unesení střední Evropy ze západu, Ruskem a okupanty. A jediná role západu by měla být a střední Evropy navrátit se vlastně na ten západ. A tuhletu pozici třeba v českém prostoru samozřejmě můžete číst například Respektu. Že? Vždycky se nějakým způsobem vracíme jakoby na západ. A to oni by vlastně souhlasili s tím Rupníkem. Tak to je vlastně jedna pozice a jedna figura. Že? A problém té pozice je, že už v tom Kundrovo textu vlastně bylo, že ta střední Evropa si vlastně zachovala tu svou západnost, zatímco ten západ začal degenerovat. Tudíž ta střední Evropa tím svým odporem vůči jako tomu východnímu tyranovi byla tím ryzím západem, a který pak teda může zpátky naučit ten západ být tím západem vlastně. Takže už ta Kunderova teze byla do jistý míry zajímavě jakoby konzervativní. Takže můžete mít ty dvě pozice. Například teď je válka na Ukrajině a nejenom, že my jsme se vrátili na západ, ale když se díváme na ty Francouze a na ty Němce, hlavně jak lavírujou, tak my vlastně v tom postupu vůči Rusku a na záchranu Ukrajinu my reprezentujeme, nebo Polsko, ten diskurs politický je teď ten západ, protože my máme tu zkušenost s komunismem, my máme tu zkušenost s ruskou okupací a ten západ, ne Spojené státy, ale Evropa vlastně lavíruje, takže my teď jsme ten ryzí západ, který reprezentuje a zachraňuje jakoby tu Ukrajinu. A ta poslední pozice je samozřejmě už ta,
ta jakoby klausovská, anebo ta valentovská, anebo do, jak se jmenují ty další? Může být. Ta jiná. A to už je jako, už to není vlastně ta pozice, kdy my jsme ten ryzí západ, ale už je to ta pozice, kdy ze západu sem přichází ta dekadence. Ať už jde o LGBT rights, ať už jde o politickou korektnost a tak dále. A my jako ryzí západ se tomu alespoň můžeme ubránit, protože my máme tu zkušenost vlastně. To je to, co říká Klaus, ale říká to i vlastně Vondra, což je teda ten lepší konzervativec, jo. A to vytváří vlastně tu celou jakoby celou dynamiku té diskuze, co je západ, co je demokracie a tak dále. Že? Tak Rupnik se dívá a dívá se na tu střední Evropu a vidí toho Klause a z toho čte, že my se teda všichni jako vracíme do toho konzervativního já, kdy se odmítá ta Evropa, ten liberalismus a tak dále. Že? Což my všichni asi v tomhle prostoru snad víme, že se tak možná neděje, že tak všichni nesouhlasíme, že? S tím Klausem. A což zároveň vlastně vytváří bohužel i v tomhle prostoru jako politickým a tím vnitřním ve střední Evropě tu polarizaci, kdy vlastně my se toho Rupníka na druhé straně nemůžeme zastat, protože pokud se ho zastaneme a řekneme OK, tady jsou i ty liberálové a tak dále, tím přejmeme tu logiku toho, že musíme ponížit nějakou jinou stranu, protože není dostatečně západní a není dostatečně liberální. Což vytváří ten prostor pro ty kulturní války a celou tu diskuzi, jestli se vracíme do Evropy, nevracíme do Evropy, jestli nás někdo vytrhuje ze západní Evropy a vrací nás na východ a tak dále. A to je vlastně debata, která podle mě nám jako zabraňuje dívat se na ten rozpad toho řádu, který tady máme, politického a ekonomického, dívat se na něj jako z praktičtějšího, pragmatičtějšího vidění, dívat se na konkrétní problémy určitých regionů, určitých lidí, určitých sociálních skupin. A vlastně ta symbolická politika toho, co vytváří stejně Orbán, tak jako vlastně ten Rupnik, a nás činí vlastně neschopnýma nějak ten problém jakoby řešit, protože se pořád utápí ve nějakých symbolických diskuzích identitární politiky. Což je zajímavý u toho Rupníka, protože Rupník říká, měli bychom se vzdát i identitární politiky, ale sám ji vlastně nějakým způsobem nakonec reprodukuje. Mm-hmm. Takže, ale to je ta mřížka, kterou můžeš číst. Jako. A jaká je vlastně tvoje mřížka, nebo pohled na realitu, že je nám jasné, že jsi kriticky vůči tady těmhletěm perspektivám, které jsi vyjmenoval, ať už těm konzervativním nebo liberálním, nebo jak to jednodušeji rozlišit. A jaký teda výkladový rámec nabízíš ty, nebo co je předmětem té tvé kritiky, nebo možná i popisem té reality, v jakém stavu je ten západ, nebo... To už pak budou muset interpretovat čtenáři, že jo? Protože já sám sebe kritizovat nebudu. Ale u mě je to vlastně ta pozice... Nebo jaká je ještě jako alternativa, nebo alternativní perspektiva, pokud chceme opustit tady tuhle tu konzervativně liberální debatu a přitom a dívat se na tu situaci trochu jako jiným pohledem, než tím možná dominantním, nebo pro spoustu lidí asi, nebo dominantním v tom Rupnikovu textu rozhodně. Tam je vlastně, jako celá moje idea je zapomenu na střední Evropy, nikoho to nezajímá. Kromě Rupníka a pár intelektuálů. Sice tady na různých univerzitách možná máte kurzy vznikly středoevropská studie a tak dále, ale ty vznikly vlastně na popud tohohle a konstruují ten region. A bohužel, jakmile konstruuje člověk region, tak pak do něj začne házet nějaký meanings, co to vlastně ten region je, co vytváří, jakou má identitu. Že jo. A to, co dělá Rupník, je, že vlastně do té střední Evropy koncentruje teď teda to veškeré jakoby zlo, ale možná daleko méně si uvědomuje, že vlastně my tady řešíme té střední Evropě, je to jenom odraz nějakých jako globálních jevů, růst nacionalismu a tak dále. Je všude, včetně Rupníkova mateřské země Francie, že? A tak dále. Takže pro mě je vlastně jako tuhle tu celou diskuzi už kritizoval Eric Hobsbawm na začátku 90. let, kdy vlastně řekl, že vlastně co byl koncept střední Evropy, byl vždycky buď nějaká velkou koncepce, Middle Europa, německá koncepce o tom, jak uspořádá ten region, že jo, pro sebe, tak teď přišla jako liberální koncepce Evropské unie, která teda ten region nějakým způsobem jako zreformovala a on teď upadá, takže Rupník trpí, že jo.
Ale vlastně opustit tyhle ty jako velkokoncepce, to je jedna věc. Druhá věc je asi to, co Rupnik dělá, je, že vytváří právě v tom regionu, který vlastně možná neexistuje, nějaký jako jeho nitrohistorický tradice, a který jsou pro Rupníka vždycky jenom jako něčím horším než liberalismus, takže větší konzervativismus, větší tendence k nacionalismu a tak dále. A tím pádem nějakým způsobem už nás determinuje vlastně. Nás všechny. Že? Je jedno, kde se nalézáte, ale jste Češi, tudíž budete mít jako větší tendence k nacionalismu a tak dále. Že? Což zase z té každodennosti asi možná a tak není. Ale tohleto vynalézání těch nic tradic vlastně nějakým způsobem umožňuje interpretovat, jakoby, co se děje. A tím, jak to interpretuje, tak tím vlastně si myslím, že on opomíjí, se vlastně dostává do těch kulturních válek, a když jsme v těch kulturních válkách, tak začneme opomíjet, co je možná důležitější, a pro mě jsou důležitější ty socioekonomické otázky. A to je teda můj fetiš, je, že vlastně důsledek toho, co se děje, je spíš nějaký rozklad jako společnosti, který byl definovaný hlavně tou ekonomickou transformací. Mm-hmm. A jejíž bolestí a traumata vlastně překryla tato jako válka my a oni. Mm-hmm. Můžou za to teda, a ta už nás vrací do té debaty, může za to teda ten Brusel, nebo za to můžou ty liberálové, nebo za to můžou ty neoliberálové, nebo ty konzervativci a tak dále. Mm. Že? Ale je to vlastně debata, která vlastně nic nevyřeší a nepřináší nějaký konkrétní odpovědi. A možná, nakonec tuhle, tuhle debatu vlastně nakonec kontrolují vlastně ty populisti takzvaný, který nakonec těm lidem jako nabízí nějakou jako socioekonomickou perspektivu. V Polsku je to samozřejmě nějaký sociální zákony pro ty nižší třídy a premiér Morawiecki byl vlastně jako CEO velký jako polský banky a v průběhu krize vlastně ta jedna interpretace je, těmhle těm lidem, kteří vlastně pracovali pro ty zahraniční banky, jako došla trpělivost, protože oni, i ty vítězové teda ty transformace, se cítili, že nemají kontrolu nad tou ekonomikou. Protože rozhodování o tom, jak vlastně různý podniky budou investovat a tak dále, pro tyhle jako technokraty, jako je Morawiecki, tak ty přichází ze západu, z těch centrál. Že? A jeden poput, to byl poput pro toho Morawieckého, aby se spojil teda s těma klerofašistama, nebo jak chceme, a vlastně vytvořil tohleto. A tím pádem nějakým způsobem představil i tu třídní jakoby podporu a nějakých jako státních projektů třeba v Polsku. Takže teď i ty manažeři polský, který by teda měli, protože jako vítězové volit tu Evropu, tak klidně budou volit PiS, že jo? Protože je tam ten Morawiecki, který jim říká, budeme víc investovat do naší soběstačnosti a tak dále, míň budeme podlézat zahraničnímu kapitálu a je tam vlastně i ta možnost, to, co on říká, servírovat, jakkoliv je tam, ta politika je paternalistická, servírovat nějaké jako sociální programy a pochopení těm jako, regionům, které vlastně nezískali tolik z té transformace, těm jako sociálním vrstvám, které z toho tolik neprofitovaly. A stejný diskurs vlastně dneska máme vlastně jakoby v Čechách, že vlastně ten Babiš vlastně cílí teď na ty slabší skupiny, a nějakým způsobem jim nabizují nějakou alternativu. Že? Mm-hmm. Takže v té symbolické politice ty populisti nakonec alespoň nabízí něco, a ne jenom nějaké formu jakoby opovržení v rozovkách. A to je jejich vlastně jako nějakým způsobem, proto nějakým způsobem vítězí. Mm-hmm. Vy ani Jacques Rupnik nepoužíváte úplně ten termín zánik západu, nebo s ním nepracujete, ty používáš něco jako neklid v Evropě, nebo něco v tom... Neklid, společenský neklid. Rozhodně, na rozdíl od těch malých Klausů, Valentů a podobně. A mě by teda zajímalo, jestli, nebo poprosil bych tě, jestli bys mohl shrnout, jestli to vůbec jde, nějaké jako základní kontury těch příčin toho, co vnímáš jako ten společenský neklid v Evropě. Že reálně jako ty to popisuješ nějakým asi jiným jazykem než Jacques Rupnik, ale tohle třeba v tom textu úplně není, nebo čtenáři nenajdou ty nějaké jako příčiny toho neklidu, nebo ty projevy toho neklidu, tak možná jako v pár bodech se vyjádřit ještě k tomu a potom
To je jako, jestli budeš chtít navázat, tak potom v čem spatřuješ ten transformační potenciál vlastně tady tohohle neklidu. Jo. A já vlastně začnu možná tím transformačním jako potenciálem, protože ty 0. léta vlastně byly nějakým způsobem, se tu vytvořil a nějaký pořádek ekonomický, politický, sociální, který vytvořil jakoby stabilitu. A ta se rozbila a podle Jacquese Rupnika se rozbila migrační krizí, protože zdůrazňuje ty kulturní momenty. Podle mě se rozbila, nebo podle jiných lidí se rozbila už v té globální ekonomické krizi v roce 2008. A proto ty příčiny jsou jako daleko víc ekonomičtější. Celý ten narrativ toho, doženeme Západ, vrátíme se tam a tak ho roženeme, budeme mít jako stejné platy a tak dále, se vlastně jakoby rozbil. A nerozbil se vlastně jenom ten narrativ a ten příběh toho, že se to stane, ale rozbila se vlastně i ta představa toho Západu jako dominantní ekonomický a politický kategorie, protože najednou ten Západ byl jakoby v to, kam jsme vstupovali, se začalo, už to nepřipadalo ten pořádek, ale už ten chaos. Že? A to je ta situace té krize, kde vlastně ty kontradikce toho režimu nebo toho pořádku se jakoby daleko víc otevřou a ty pocity křivdy nakonec jakoby vyplavou a pak se tu vytvoří teda skupina elit, která s tím režimem třeba jako Orbán na začátku s ním byla, pak s ním začala nesouhlasit a pak vlastně nějakým způsobem a využije ty poptávky, která tady je a vytvoří nějaký jako nový příběh. A ten příběh je teda, podívejte se na západní Evropu, jak je v chaosu a my jsme teď ta rizí západní Evropa, která navrátí jakoby v uvozovkách ten pořádek. A takže ten neklid je způsobený tímhle. Ale ten neklid může teda vést k tomu jako populismu nebo tak. Ale pokud je tu nějaká jako forma jako alternativních politických sil, tak může vést jakoby k něčemu lepšímu. Že? A co se stalo vlastně s tím? A co se stalo vlastně v těch 10. letech jako zajímavá věc? Že třeba ano, zvýšila se tu polarizace společenská, ale když se podíváte na statistiky účasti ve voleb, ta vlastně od 90. let klesala, protože ten režim se jakým způsobem depolitizoval, bylo tady nějaký jako možná nějaká naplněnost jako té určité generace, takže vlastně nemuseli chodit k těm volbám, stačilo jim status quo, ale taky nějaká forma depolitizace a pocit, nemůžeme to vlastně změnit. A vlastně ty krize otevřely jako ten repolitizační potenciál, kdy teda je možný něco měnit. A vlastně v těch 10. letech, které jsou dominovaný teda těma jako populistama a tak, tak vlastně začíná zase nějaká jako politický souboj, který těm lidem dává nějakým způsobem pocit, že oni něco můžou změnit. A tak vlastně my vidíme, když si vezmeme graf, tak vlastně v Polsku, v Maďarsku, v Čechách i na Slovensku a ta účast klesala a najednou v těch 10. letech jako začala růst. To samozřejmě nevyřeší tu polarizaci, která je i politická vlastně. A to, co vlastně nabízí Rupnik, je pravda, že teda tady máme ty populisty a proti nim, co můžeme dělat, je například vytvářet nějaký širší koalice politických stran. Jako se to stalo teď s Babišem, kdo spojila se pravice, a najednou jako získala a najednou získala jakoby vládu. Kdyby byla rozdělená, tak by se to možná jakoby stalo. Stejná strategie vlastně začala fungovat jakoby v Polsku, a kdy ty strany na úrovni jakoby ideologický se začaly propojovat. Takže například levice, která vypadla vlastně z parlamentu kvůli různým svým problémům, včetně jako korupce a tak dále, když byla u vlády, že jo, tak se tam nějakým způsobem jakby vrátila díky tomu, že se pospojovaly tři strany v úzovkách. A vyřešila vlastně tu polarizaci, ale zároveň nějakým způsobem začala reagovat nějakým způsobem na tu poptávku větší sociální spravedlnosti a tak dále. Že? Což je teda ta levicová poptávka, když není teda ta levice, tak si tuhle tu otázku vezmou, že jo, a ty populisti pod úrovní nějaký jako lidový spravedlnosti, teda pro ty pracující bílí, zbytek ne, ale je tam ta rovina, že jo, té spravedlnosti v úzovkách versus nějaký jako, a nevím, svobody ekonomický a tak dále, že jo. A v Maďarsku vlastně naposled teď se spojily všechny strany, že jo, proti tomu Fidesz. Takže vlastně
tahle ta situace vytváří nějaký potenciál kreativní pro různý politické síly, aby přinesly nějaký jako nový témata, které možná budou daleko víc se ptát té společenské poptávky ze zdola, než reagovat na to, jestli musíme vstupovat do té Evropské unie a co pro to musíme udělat, kde reaguje vlastně ten stát a ty elity na ty vnější popudy, musíte vytvořit tyhle infrastruktury, tyhle instituce a tak dále, musíte zavést tyhle ty. A bohužel Evropská unie v těchto letech, kdy my jsme vstupovali, byla jako velmi jako neoliberální, takže všechno se muselo nějakým způsobem privatizovat a tak dále a tak dále. My jsme to vždycky udělali víc, než bylo potřeba, ale vytvářelo to ten prostor pro tyhle ty elity, který pak nějakým způsobem ztratili tu legitimitu s tím, jak se vlastně začal propadat celý ten jako řád. Celá ta Evropská unie posledních 10 let jsou jako krize za krizí, jo? Což vás musí znejistit. A určitě to znejistí ten narrativ celého toho, že se vracíme do nějakého stabilního řádu a už jenom budeme bohatnout a tak dále. Jo? Takže tahle ta krize a ten neklid vlastně vytváří nějakým způsobem nějaký potenciál pro změnu. Zatím ho využívá jedna strana, ta konzervativně laděná, alespoň v Maďarsku, v Polsku. A vidíme, že i v té střední Evropě, že nějakým způsobem nemůžeme generalizovat, protože ta krize toho té střední Evropy a toho návratu do Evropy je daleko menší v Čechách. Jako když to změříme s tím, co se děje jako v Maďarsku, tak se tady vlastně nic nestalo v uvozovkách. A Slovensko, nevím, já bych pravdu řekl, že Slovensko mě vždycky mate, ale ten český případ můžeme, a na Slovensku se taky to tolik v uvozovkách jak by nestalo, a když to porovnáme vlastně s tím Maďarskem. Že jo. Takže když se na to podíváme, tak vlastně to, co se děje teď, je nějaký potenciál pro změnu. A teď je otázka začít se zabývat něčím důležitějším, než jako návratem do Evropy, což navrhuje teda ten Rupnik. Zase začnete říkat, jestli jste Evropani, demokrati a tak dále, a všechno se vyřeší. Ale vlastně podívat se na to, že v tomhle období tu vznikly jako nějaký noví aktéři, a možná bychom se měli přestat bavit o Orbánovi a tak dále, ale zabývat se tím, co přináší ty noví aktéři. A třeba v Maďarsku největší protesty proti Orbánovi byly protesty proti takzvanému otrockému zákonu, kdy on jako na poptávku zahraničních společností i domácích vlastně a těm maďarským jako pracujícím prodloužil vlastně pracovní dobu. To byly ještě ty doby, kde se jako pod ním bohatlo. Že? A to byly největší protesty. Nebyly to protesty pro záchranu jako demokracie, ale byly to ty socioekonomické otázky. Pak, když se podíváme do Polska, tak i ten narrativ toho, že teda jako ten černý protest, ten jak je to česky, to celé ženské hnutí pro reprodukční práva není jenom hnutím, který se tu staví proti těm konzervativcům, ale je to hnutí, který vytváří otázky, které v budoucnosti nebo alternativy, které v budoucnosti se můžou jakoby prosadit. Protože ani ten PiS nebude vládnout do nekonečna. Jakkoliv vlastně celá ta teze o navracení se jako zpátky k tomu autoritativnímu já do 30. let, už nejenom do komunismu, jak to postuluje Rupnik, vytváří vlastně ideu, že tyhle ty lidi tu už budou jakoby na pořád. Což vlastně není pravda. Ale ta otázka je, jak dlouho tu budou, je, jestli vzniknou nějaké alternativy, které nebudou nějakým způsobem jakoby fascinovaný těma protivníkama, ale budou fascinovaný těma reálnýma problémama, který nějakým způsobem začnou řešit a nabídnou nějakou jako alternativní politickou nabídku nebo ekonomickou jako transformaci a tak dále. A to já si myslím, že vlastně nakonec třeba pochopila teď ve Francii, že dejme tomu ta levice, která taky už vlastně neexistovala, a teď se jako nějakým způsobem taky pospojovala, takže převzali tu středoevropskou taktiku, spojili se a teď možná vyhrajou parlamentní volby. Že? Takže nakonec, kdyby jsme my byli takový triumfalisti jako Rupnik, tak řekneme, ve Francii se inspirovali středoevropskýma taktikama a teď teda ta střední evropaní infekce, ale vlastně nabízí vlastně nějaký řešení v uvozovkách. Stejně tak ten narrativ o tom protestu pro reprodukční práva, proč ho jako se o tom nezačít bavit, o tom o jako aktivním aktérovi, který prosazuje vlastní jako alternativu, než jenom protestní hnutí proti těm jako zlým populistům. A myslím si, že to
je i nějaký nástroj, jak víc těch jako kulturních válek, kde se teda bavíme o tom pro a proti, my, oni, ale začneme se bavit teda o těch jako reálných jakoby fuzovkách problémech. A to je, myslím, jako... To je hezká tečka. To je hezká tečka, taky si myslím. Mně určitě napadají ještě nějaké dotazy, ale slíbil jsem, že se budu držet zkrátka a nechám prostor vám. Takže jsem s vašimi dotazy, s prvním bývá vždycky problém, tak uvidíme, jak ho rychle dokážeme překonat. Mě možná napadá, jestli jsou třeba nějaký znaky se říšema, který už jako skončil, třeba římská, řecká, nějaká asyrská, tak jestli jsou třeba nějaké podobnosti v naší současnosti té právě střední Evropy, nebo klidně i celého jako západu, právě s těma říšema, jak vlastně to s nima jako dopadlo, tak jestli třeba k něčemu takovému blížíme. To je velmi vděčné téma pro ty patky, zániky. A právě, že příště by si měl pozvat pana profesora Bártu a on by to vysvětlil. Tam je podle mě jako ten problém toho, že to dělají historici a určitě je možný jako komparovat a co se děje, co se dělo a tak dále. A hledat nějaké jakoby podobnosti. Ale pointa komparace je taky hledat ty rozdíly, což je problém u Bárty. On hledá jenom ty podobnosti toho úpadku, ale ne ty rozdíly. Takže vlastně historik dělá komparaci, která je strašně ahistorická, pro mě teda. Ale proto já se vždycky, když jsem občas s těmi lidmi, tak se jich tam, jestli je to teda jejich vědecká činnost nebo politický projekt, kdy on teda razí tuhle tendenci, protože všechno je politický, takže... A já vlastně na to nemám jakoby odpověď, protože já tyhle komparace nedělám, nejsem historik. Tak. Ale říkám si, že když už komparovat, tak asi s něčím, co je daleko jako bližší. A to může být to meziválečný období, kde vlastně se nějakým způsobem nenašlo řešení na tu ekonomickou krizi a vystoupaly síly, které nějakým způsobem nabídly nějaký jako organizovanější řád ekonomický, ale nakonec pak i jako nějaký národní, fašistický. A v tomhle si vlastně s tím Rupníkem tady by byl daleko lepší host, protože on by to jako daleko líp vysvětlil. Ale myslím si, že když si někdo... Dobrá knížka na tohle je Karl Polanyi, Velká transformace, kde on říká, vyvinul se tu nějaký liberální řád 19. století, který začal být v krizi a liberálové ztratili legitimitu, protože to byla ekonomická krize a alternativou teda pro něj byla nějaká jako zase sociální demokracie, což je teda ta sociální spravedlnost, která selhala ve střední Evropě i na západě, v Německu a vlastně místo díky tomu zaujali vlastně ty fašisti, který teda nabídli nějakou národní spravedlnost. A v tomhle kontextu té komparace my se dneska jako můžeme bavit, jestli se tu nerozpad nějaký jako liberální řád a jestli teď není poptávka na tom západě, ale možná jako globálně po nějakým jako organizovanějším kapitalismu, o nějakým, který se ukotví a bude daleko víc postulovat otázky sociální spravedlnosti, než jako tržní individuality a tržního jako otevření. A pak se můžeme ptát, jestli vlastně Čína neprochází tím samým, kde vlastně ten novej, když bych znal jeho jméno, nebo ho měl vysvětlit, tak ten novej lídr je daleko nacionalističtější, daleko organizovanější, daleko méně protržní. Stejný typ lídra vlastně nastoupil v Japonsku, takže můžeme pak začít komparovat, jestli teda globálně, teď i ta střední Evropa není a vlastně v nějaký transformaci, kdy vlastně se střídají globálně ty řády. Jeden je méně organizovaný, je víc protržní. To bylo to 19. století, podle Polanyiho, nebo podle historiky Giovanni Arrighi. A pak přišla nějaká tendence organizovanosti na základě selhání toho jako více otevřeného režimu. A my jsme tu od 80. let doteď měli nějaký daleko otevřenější, individualističtější režim, že jo? Který teda se nedíval na společnost, ale spíš na trh a na úspěch jako individu a ne jako kolektivu. A najednou ten je v krizi a překlápí se to vlastně k té poptávce, k tomu organizovanějšímu. A teď je teda tu nějaká křižovatka před náma. A
vypadá to, že ty populisti nabízí jednu verzi té organizace. A problém podle mě zatím je, že tu vlastně není ta druhá jakoby strana toho, jak by to mohlo být organizované. Protože lidi jako Prupník, který jsou nuancovaný liberálové, ty zajímá spíš ta symbolická politika, demokracie a tak dále. A sociální demokrati, jak víme, v České republice neexistují. Zanikli v Polsku, a nejsou úspěšní v Maďarsku. Teď byli úspěšní v Německu, a bohužel už taky ztrácí. A tak jako zelení nejsou žádný tržní jako magoři, takže je můžou nahradit zelení. A vlastně po západní Evropě teď vidíme návrat vlastně nějakým způsobem sociální demokracie. Tak možná se to stane i jakoby tady. Ale pokud máme něco komparovat, tak jak to dělal například Arrighi, kdy vlastně se díval globálně, jak se mění ty řády. A je tu nějaká dialektika vlastně mezi tím trhem a tou společností. A pak už je tu ta otázka, co si teda vybereme, jestli tu národní spravedlnost nebo tu sociální a tak dále. A to je, myslím, jako otázka, před kterou teď my stojíme. Jak se vlastně tenhle neklid a ten rozpad toho otevřenějšího řádu přetočí do toho organizovaného. Jestli to teda bude ten fašismus anebo něco jiného v úzovkách. Takže když už bych komparoval, tak asi tohle než jako Egypt a nás. Ale věřím, že to možná nějakým způsobem jde. Tak, další otázka vzadu. Já mám teda dotaz. Když máme jakoby ty 10. léta nultý, jakoby takovou tu krizi liberalismu, která staví toho jedince prostě jako pědestál, a vlastně měli jsme takový ten konec dějin Fukuyama toho, že to asi ty liberální demokracie se stala jakoby entitán, nebyl ten úpadek tím, jak je to založený na pořád střetu těch myšlenek, nerozložil se ten liberalismus sám v tom, že vlastně začal postrádat nějakého jakoby nepřítele ve formě třeba toho jako fašismu, kde je ten stát, nebo socialismu, komunismu, kde je ta třída. A ta současná situace nenastojí nějaký ten restart toho liberalismu? Tak může. A to je celá ta otázka, že celý ten populismus byl jako definovaný hlavně ve střední Evropě a nebo v západní, jako nějaký backlash proti tomu liberalismu fúzovka. A naděje, kterou teda máme a mají ty liberálové, stejně tak Rupník, je nějaký backlash proti tomuhle populistickému backlash liberální. A já si právě myslím, že to jako není řešení, že je to ta symbolická politika, že se teda... Jestli nám teda stačí mít toho nepřítele a vymezovat se negativně, bez toho aniž bychom nabídli nějakou jako pozitivní budoucnost. A myslím, že je to jako problém toho liberalismu, je, že on teď nemá tu vizi té pozitivní budoucnosti, podle mě. A to je jako můj názor. Takže vlastně on toho nepřítele má, že on má ty populisty. No jasně, ale to není takový úplně zjemný nepřítel, když se to tak jako vezme jako normálního člověka, jakoby, jo? Ten se řídí hlavně těma socioekonomickýma problémama, to je pro něj to hlavní, ty idealisty, není jich zase jakoby tolik. A teďka to zase jako vidíme ten návrat těch myšlenek, hlavně jak se to vrací k ty Ukrajině, jak ta Ukrajina má taky tu touhu jít k tomu západu, i když je to trošku může být zklamaná, ale prostě ta jejich touha je upřímná, že to v nás obnovuje to, co jsme si my jako zažili v těch devadesátkách. On vlastně ten Rupník takhle končí ten text, že vlastně jako já jsem to nečetl. Ukrajina. Já jsem mohl, ale brzy bude nové. Chceme čísla. Namotivovat, abyste si to přečetli, to je jasný. Tak jako to namotivoval, že mě pan Rupník jako trošku štval, tak já... Tam je zase jako ten problém, že ta rekonstrukce toho, co vy popisujete, se definuje něčím, co je jako mimo, co je negativní, takže my se jako znovu sjednocení Západu a tak dále, což jsou dneska jako články, je definovaný tím, že jsme se spojili proti Rusku. A zase si myslím, že je to jakoby málo, ale zase je to ta otázka toho, jestli nám to stačí nebo ne. Mně ne, ale třeba vám jo. Jo, to není kritika, ale vlastně někomu to takhle stačí a to je jako v pohodě. Já se jenom bojím, že vlastně ten konflikt zamrzne,
Ukrajina přestane být téma a pak vystanou ty problémy, které ta Ukrajina jako, nějakým způsobem jako by překryla mediálně v úzovkách. A nebo teď znásobila, že jo, inflací, sociální problémy a tak dále. A ty liberálové na to vlastně neumí reagovat, protože je zajímá ta symbolická politika, ne ty sociální problémy. Tím pádem, a to už je taky rozšířená teze, je to kořist pro toho Okamuru a pro to. No, pak jako nevím, mě to jakoby, teďka mě to stačí. Teď to stačí. Tahle ta negativní motivace, když to tak řeknu, tak já se nedokážu představit nějakou pozitivní, protože když jsme jako, když ten udarovismus v uvozovkách neměl co na práci, tak se vznikl jako kulturní války a nějak se to tady tříštilo o to a jak se to samo rozkládalo z toho. Takže já jsem za tu negativní motivaci jako teďka rád, když to tak řeknu. Nevidím pozitivní. Ve Francii vlastně taky nevidí, že jo? Proto toho Macrona navalili proti. Ale to, teď je otázka, jestli to stačí, říkám, mě ne, vám jo. A myslím, že je to v pohodě, jak jsem popsal ty mřížky, tak všichni máme jiný pozice. A nevím, jestli v Německu zelený něco nabídli, nějakou jako, daleko jako sociálně orientovanou ekonomiku a tak dále, která zároveň teda u nás vyvolává nějaké jako povržení, protože to je ten západ. Ta pozitivní budoucnost, která nás jakoby naláká, protože to je ta dekadence, že jo? Tak já bych to trochu stopil možná, protože bych chtěl dát ještě prostor pro někoho jiného. To je třeba ta pozitivní verze a německý zelení jsou vlastně liberálové, že jo? Takže oni nějakým způsobem nabízí alespoň tuhle tu jako pozitivní verzi budoucnosti. Já si myslím, že to je důležitá debata určitě, ale přesto jenom, protože Dan navíc musí potom jako utéct a odjet, takže nemůžeme s ním pokračovat potom po skončení kamerového záznamu. My ostatní můžeme, což bohužel je taková jako škoda, ale ještě bych dal přesto jenom prostor, třeba se k tomu ještě k těm dotazům vrátíme, protože možná prostor pro to zbyde. Otázka je, kolik jich zvládnem se sbírat ještě. Ale přesto bych se zeptal teda, jestli někdo ještě by do toho nechtěl vstoupit jiný. Tak jsem to možná... Trošku hledám samozřejmě. Souhlasím s vámi, že to vymezení střední Evropy je imaginární a že je to vlastně trošku koncept postavený na něčem, co nemá opodstatnění, ale kde v tomhle konceptu stojí Rakousko? Pořád vlastně hovoříme o těch vyšegrádských zemích, ale v mém kulturním povědomí to Rakousko je taky součást té střední Evropy, tak jak to vidíte vy? V našem ano. Co jsem se poslední dobou bavil s Rakušany, s kolegy, protože jsem tam zrovna teď byl, kvůli té nostalgii ve Vídni na 6 měsíců, tak oni třeba koncept jako střední Evropy vlastně nemají. Mm-hmm. Takže a ten koncept střední Evropy byl vlastně nějakým způsobem, právě kvůli tomu navracení na západ, nějakým způsobem vlastně zúžen na ten vlastně Vyšegrád. Ano. A tam teda to Rakousko nemohlo být včleněno, protože ono už tam jakoby bylo na tom západě. A jakkoliv je to všechno spekulativní. A to je vlastně problém i toho konceptu střední Evropy, že nakonec se redukoval do toho Vyšegrádu. A teď, když se bavíme o tom regionu, tak se o něm dokážeme bavit jinak než o těch jako čtyřech zemích. Ano, ale v tomto Rakousko má strašně silnou sociálně demokratickou tradici, no, což vlastně trošku zase jakoby ho z toho západu vyděluje. Ono má ten korporativismus. Ano. Tu, jak mi řekl jeden můj kolega rakouský, tu korupci, která vytváří to bohatství, vy máte tu korupci, která vytváří tu chudobu. Nám se to povedlo, vám ne. Všechna tohle korupce. Ale oni mají jako sociálně ekonomickou Sozialmarktwirtschaft, oni mají tu jako sociální tržní ekonomiku, tu s přívlastkama, my jsme chtěli, nebo Klaus chtěl tu bez přívlastků, že jo? To byl součástí celé té debaty. A to už je pak otázka na Rakušany. A teď například tu střední Evropu se české ministerstvo zahraničních věcí snažilo rozšířit o ten
slavkovský formát, kdy teda už nebudeme spolupracovat v tom TV4 s těma Maďarama a tak dále, protože nám ničí tu pověst. A začneme spolupracovat s Rakušanama. A pak Rakušani řekli, že nevezmou tu Ukrajinu, nechtějí tu Ukrajinu do EU a vlastně se zbortil i tenhle ten středoevropský kontext a koncert a tak dále. Takže jako v Rakousku vlastně tuhle debatu ani nevedou. A pro nás je to vlastně důležitý, protože my pak tu střední Evropu můžeme asociovat aspoň s tou Habsburskou říší a můžeme si projektovat i své nostalgie do toho, že tu teda byl nějaký. A to je ten Kundera, že jo, navracení střední Evropy, těch Židů, těch Němců, těch Čechů a tak dále, a toho kulturního bohatství, to byl ta Habsburská říše. A myslím, že Rakušani ten koncept nemají, protože oni mají svůj exkluzivistický koncept, kde oni jsou výš než ty středoevropaní. A oni to za prvý nepotřebují a za prvý je by to jako identitárně jakoby ponížilo v těch 90. letech dostat se na tu úroveň toho partnerství s těma zeměma, které byly na východě a teď se musí transformovat v úzovkách. Takže to je moje vysvětlení toho, proč třeba Rakušáci nemají koncept střední Evropy, proč ten koncept střední Evropy byl opravdu jako vytvořen v těch 80. a 90. letech jako koncept, který, to je taková hezká knížka Imagining Balkans od Marie Todorovy, který prostě se dívá na ten region. Ten problém té střední Evropy je, že ona se jenom nevymezuje vůči tomu západu a chce se tam vrátit. Ale vlastně vymezuje se vůči zbytku té východní Evropy, kterou vlastně na níž používá ten recept toho západu, na ní se dívá jako na míň zaostalo a tak dále. Tudíž na Evropu, která má míň nároku na to být, navrátit se na západ, protože my tam musíme stoupit první, protože jsme civilizovanější fúzovka. A to je nějakým způsobem definice vlastně střední Evropy, která je opět jako definovaná vlastně jako negativně v úzovkách. Pozitivně bylo to poslání navrátit se. To vybuchlo jako v té ekonomické krizi a tak dále. Takže už nás zbývá jenom takový to negativní, takže teď je to vymezení se proti západu i vymezení se vlastně proti té východní Evropě. Teď proti Rusku a za Ukrajinu, ale v těch 90. letech třeba pro Václava Havla bylo nepředstavitelné, aby třeba Ukrajina byla součástí střední Evropy, která by se měla navracet. Protože tohle to byl východ, který na tom byl hůř, který nebyl tolik demokratický, tudíž neměl takový nárok vrátit se do střední Evropy. A to se teď nějakým způsobem asi mění. My teď teda zastupujeme ten západ a pomáháme té Ukrajině, aby vstoupila do té Evropy. To je otázka, co to vlastně znamená. A já sám to ještě nedokážu rozklíčovat. Dobrá, prostor pro další dotazy. A to Rakousko je zajímavý téma, protože i ty rakouský kolegové se vždycky diví, proč ten koncept nemají. Já se možná zeptal, jako do jaké míry třeba ten populismus reflektuje jako vlastní hodnoty té společnosti, protože teď se jako ty politické strany, které jsou jako zvolené, reflektuje to, co chce společnost. A reálně jako ty Babiš i Okamura jako přináší to, že to za vás vyřešíme a jako, že budeme se koncentrovat hlavně jako na ekonomickou prosperitu a to, jako co je pro spoustu jako velkou část společnosti jako hlavní dneska, že se jim dobře daří ekonomicky. A jak proč tomu obhajovat, jestli jako nastavit nové hodnoty nebo přinést společnosti nějaké hodnoty, na které může stavit, jako je ten západ? Já hlavně nejsem expert na populismus, to už abych... Ale jako pro mě je to otázka jako nabídnout jako jinou alternativu nějaký spravedlnosti v úzovkách. A to se vlastně teď asi jako neděje. To je zajímavé, já jsem teď dělal nějaký článek na tom, jak vzniklo jako, jak se nějakým způsobem začaly řešit exekuce a začaly se řešit vlastně v polovině jako těch jako nultých let a to téma, jakkoliv celý ten diskurs vyvinuli jako neziskovky, tak ho vlastně v parlamentu zvednul Okamura. A to byla ta jako strategie, jako nabídnu vám jako řešení, který vám třeba pravice ODS nenabídne a já vám ho jakoby nabídnu. Takže teď je otázka, a co se stalo vlastně je, že nějakým způsobem v tom parlamentu pak vznikla jako koalice, která se vlastně je taková neuvědomělá, ale vlastně teď se hlasuje pro to jako zlepšení té situace těchto lidí a vlastně hlasuje pravice i ty populisti v úzovkách. Takže nějakým způsobem
ta pravice jako pod jiným diskurzem, všechno se tu bortí, naše demokracie se tu bortí, musíme nabídnout nějakou alternativu těmhletěm lidem. Se tu nějakým způsobem jako vynutila i ta otázka spravedlnosti, takže dneska je sice pravicová vláda, ale vlastně chce řešit tuto otázku filozofka. Díky spíš lidovcům než ODS a tak dále. Takže asi jako řešení je nějakým způsobem si zanalyzovat, že i ty populisti vlastně, jakkoliv je člověk nemusí mít rád, tak oni vlastně zastupují nějaký zájmy, které nebyly reprezentovaný, a situace jako pro ty demokratičtější síly je najít jakoby program, který bude lepší v úzovkách. Pro mě. A to je zase vlastně ten můj fetiš, jako, že řeším ty socioekonomické otázky. Ale určitě ta důležitá rovina je najít nějaký narrativ, který teda kulturně jako vyrovná ten rozdíl mezi tou Prahou a mezi tím zbytkem v úzovkách, a aby přestaly jakoby takový ty divný války jako o tom, že teda já jsem z venkova, takže na venkově jsou ty zaostalí a v Praze jsou zase ty namyšlený fůzovka. Všichni víme, že to jde skrz jo, kdo žijou ve městě i na vesnici. Je zajímavé sledovat vlastně i ten boj uvnitř stran, že jo? Když se podíváte na Piráty a na to, jak vlastně se začali zajímat o tyhle ty otázky, které dřív vůbec neměly v agendě, tak najednou jako ty sociální otázky pro ně začaly hrát čím dál tím důležitější roli a začaly jako řešit a hledat ty odborníky, nechat si od nich radit, jak mají postupovat, jak mají sestavovat ten program ohledně těch jako sociálních otázek, ať už se to týče exekucí nebo sociálního bydlení a dalších věcí. Takže jde tam vidět obrovskou proměnu, nejenom ve vztahu k těm populistům, kteří byli ti první, kteří si to všimli a začali objíždět všechny tady tyhle ty, ať už Moravskoslezský kraj nebo prostě jiné vyloučené lokality tady na severu, tak to byl to prostě ten Okamura a byl to třeba i Zeman, kteří je objížděli a měli tam velkou voličskou základnu a dlouhou dobu se tam nikdo nepodíval. Je to tak. A není to tak, jakože oni vytváří ten diskurs, ale jako zajímavý se dívat na to, že vlastně tenhle ten diskurs třeba, když začneme srovnávat, tak třeba tuhle tu krizi a tu předchozí, kde tu jako 2.8 až 2.13, kde vlastně otázka jako chudoby pro vládu třeba jako vůbec nehrála roli, protože tahle země je přeci jako rovnostářská. Podívejte se na statistiky, že jsme jedna z nejrovnějších společností na světě v úzovkách. Proč to řešit? Spíš bychom měli být víc nerovnoměrní, jako neto, protože to zvyšuje jako soutěž a tak dále a úspěch. A dneska vlastně ten diskurs, vlastně řešení té krize je plný jakoby jako chudoby a řešení těchto socioekonomických otázek. Což samozřejmě není zásluha jako populistů a tak dále, ale toho, jak se proměnila celá ta veřejná diskuze, taky díky různým jako NGOs, jako Člověk v tísni a různých jako sociologů a tak dále, že, který zvedli za prvý to téma a za prvý se zvedla vlastně i ta poptávka o to, protože to, asi to bylo relevantní už tehda, ale prostě to byla nějaká forma depolitizace, musíme šetřit a tak dále, která ten diskurs tu pořád je, ale najednou ho nabourává ten diskurs chudoby, s kterým se daleko víc musí tyhle všichni jako vyrovnat a nemůžou ho odbít jenom tím, jsme nejrovnější společnost jakoby na světě podle statistik a tak dále. Jo. Tak to je zajímavé třeba i srovnávat tyhle ty krize, jak se proměnil ten diskurs. A určitě to není zásluha jako populistů, ale to jsou skupiny politiků, který jsou schopní jako tuhle tu poptávku vzít a nějakým způsobem ji transformovat. Teď je otázka, jestli ji řeší, jo, protože jako když se podíváme na Orbánovo sociální reformy, tak to jsou spíš plný toho, že všichni musí být zaměstnaný, nepomůžeme jim, ale třeba jako je to řešení třeba na tom jeho západě, jako Maďarska, kde není nic, vlastně, kde všechny ty struktury jakoby zmizely, nabídnou nějaký státní programy práce v úzovkách, který vás ale zároveň vtáhnou do určitých vztahů, v kterých nechcete být, který jsou netržní, který jsou plný korupce a nepotismu a tak dále. Že? Ale to je nějakým způsobem řešení. Takže ty populisti nakonec u moci samozřejmě jako nemusí ty problémy řešit, ale důležité je, že o nich jako mluví pro ty lidi, kteří je volí nakonec. A určitě to nejsou ty aktéři jediní, kteří by jasně, proměnili tuto diskuzi. To jsem ani nechtěl říct, no. Spíš jsem chtěl ukázat na to, že
že to prorůstá prostě do oblasti, kde to dříve nebylo. Třeba si zmínil, že o týdeník Respekt, tak ten je teď plný sociálních témat nějakou, já nevím, jak dlouhou dobu, a taky to není náhoda. Taky se jako vlastně i do toho liberalismu zpětně vrací nějaké sociální motivy. Tak a co nějaké další dotazy? Já možná, myslím, že já jsem chtěl zeptat, jak vnímáte tu, řekněme, odlišnou podobu populismu, tak jak je u nás, a tak jak třeba právě v Polsku nebo Maďarsku, protože já vždycky, když se na to dívám, na to, na strany, kterými někdy laicky srovnáváme, to znamená, říkáme Orbán, u nás je, já nevím, Okamura, a když se na to podíváme podrobněji, nebo třeba zkoumáme tu maďarskou, polskou situaci, tak aniž bych ty strany chtěl hájit, tak přece bych řekl, to jsou strany, že mají nějaký intelektuální background. Jo, že v Polsku a Maďarsku. V Polsku a Maďarsku. Jo, že tam za těma skupinami přece jenom stojí, nevím, lidi, kteří můžou značit, jo, ten člověk není hloupý, teď nehájím jejich program, jo, pozorně. A druhá věc, když se podíváme u nás na Okamuru, tak pardon, já se nechci nikoho dotknout, ale to je program pro frustrovaný hlupáky a šlo by to říct jinak. Jo. Takže jak to, že u nás, to je takový, řekněme, velice přízemní v tomhletom. A tady v těchto státech to přece jenom, jakkoliv si o to můžeme myslet svoje, funguje na nějaký vyšší úrovni. Hmm. Ono i to Maďarsko, i to Polsko se jako liší, i ty strany se jako liší. Ale zajímavý vlastně v tomhle, proč třeba jako ten technokratický populismus toho Babiše jako selhal, tak jedno vysvětlení je, nebo proč nevznikla ta neliberální forma vlastně, je, že vlastně my nemáme nějakou jako, jak to nazvat, neliberální jako občanskou společnost, která by nějakým způsobem ukotvila ty strany, že jo? Takže oni nějak tak jako plavou, nabízí ty technokratické řešení a vlastně ani nemají lidi, který by jako nominovali, který by prostě jako schání, ten Babiš je nakonec pak musel schánět, že jo? Na začátku je měl, že jo? A pak už je musel schánět, zatímco v tom Polsku a Maďarsku vlastně ty strany vyrostly taky na jako husté síti jako občanské společnosti vlastní, která se vymezila v určitý liberální sféře a která má jako vlastní, jakoby, a ten Rupník to tam popisuje, tam vyjmenovává ty lidi, spíš ty Poláky než ty Maďary. A má prostě vlastní lidi, vlastní intelektuály, vzdělaný a tak dále, který jsou nějakým způsobem daleko víc zakořeněný jakoby, v těch společenských strukturách. Mají i sítě, že jo, proč třeba Fidesz vyhrává a tyhle ty strany v Maďarsku je, že na každý vesnici oni mají nějakého takového jako politického vzdělávače nebo kancelář a tak dále. Zatímco ty liberální strany nemají, proto jsou jako omezený na tu, a na tu Budapešť. Takže v tom Polsku a v tom Maďarsku opravdu ty strany mají ještě za sebou tu jako občanskou společnost, svoji, neliberální teda, která se může jako velmi dobře intelektuálně jako vymezit vůči těm liberálům a to protíná, že, tu společenskou sféru, ty narrativy jakoby o tom, co je teda naše historie a tak dále. A končí to vlastně i nějaký jako ekonomický expertíze, kterou oni si jako vyvinuli, která není jako jednostranná, vlastně nabízí nějakou alternativu, co v Čechách vlastně ta alternativa tomu ekonomickému liberalismu vlastně není. V tom Polsku a v tom Maďarsku vlastně je, že? Což je jako zajímavý. Tady jediná alternativa je asi Ilona Švihlíková a jakkoliv na ní máme jakýkoliv názor, tak je jedna z mála, zatímco v Polsku prostě ty alternativní ekonomické diskurzy okupují různé jako univerzity a tak dále, což jako v Čechách vlastně není. No. Takže ten jejich úspěch a ta jejich jako daleko větší sofistikovanost je v tom, že oni opravdu mají nějakou jako alternativní občanskou společnost, kterou oni mohli nabídnout. Já jsem vlastně jakoby studoval v Polsku, ve Wrocławiu, a moje profesorka vždycky chodila do televize, na migraci byla expertka. A když jsem se tam vrátil po studiích a šli jsme na oběd, tak a to už zvítězil PiS a ona si strašně stěžovala, že už jí nezvou do té televize a že tam zvou nějaký idioty z Lublinské univerzity, což je univerzita na východě, že jo. Ale byl tam ten kontrast, ona je v té liberální Wrocławiu, profesorka a tak dále, její muž byl nějaký místopředseda Evropského parlamentu v svou dobu a ona si stěžovala, že už jí nezvou do té televize a teď tam zvou ty lidi z toho Lublinu, že jo. Takže samozřejmě v Čechách zvou Petra Druláka a tak dále, ale ta síla té občanské společnosti je tam daleko větší a proto ty režimy jsou tam daleko stabilnější. A proto ten
ten jako Babiš jako mohl vyrůst a pak zase jako, on teda moc nepad, ale být daleko míň, jakoby, je daleko víc fluidní, než třeba oni jsou. Nemá jako, tady kořeny. Nemá tady kořeny. A proto je třeba jako součást, jako lidi jako, jako Vondra a tak dále, proto ten PIS a oni je mají rádi, že jo. Protože oni mají ty intelektuální kapacity, které oni by jako taky chtěli mít, tyhle ty konzervativci. I ty hodnější, jako je Vondra, anebo ty zlejší, jako je, nevím, Klaus. Udělejme jako rozdíly mezi nima. Ale proto třeba teď ODS a ty struktury, jako, vlastně oni mají rádi Polsko, že jo? Teď už jako, jak mluví premiér o Polsku, je, že vlastně jako obdivuje nějakým způsobem. Bohužel. Ale je to tak. Což je zase fetiš tý brněnský, když se člověk dívá na tu akademii, tý brněnský politologie a toho, co tam jako vzniklo. A tam jsou ty experti na tu střední Evropu, takže... A ještě nedávno by to vlastně byl problém, ale dneska už není. Nebo nedávno, ještě nedávno, jako před invazí na Ukrajinu, tak by to bylo větší daleko téma ODS a jejich vztah k Polsku a k těm konzervativním stranám, než je tomu dnes. A to se vlastně vracíme k té jako otázce té Ukrajiny vlastně, že ta Ukrajina překryla mnoho problémů a ty Poláci teď teda vedou, jako, protože ji podporujou. A třeba Poláci by chtěli Ukrajinu v té střední Evropě, protože oni k ním mají vztah takový ten kolonizační, jako my jsme jim vládli a tak dále. Přesně tak, Trojmoří a tak dále, že jo, Intermaria, teď mají i fond na to, že jo, Three Seas, a který nedokážou naplnit, protože nemají peníze. Na to, ale to je jedno. Ale mají ten koncept, že jo, to ovládání a tak dále. Takže ta Ukrajina to jako překryla a uvidíme jako za rok, jestli to pořád jakoby bude trvat. No. Tak klidně prostor pro další dotazy i pro ty, kteří se už zeptali, abych nebyl úplně v roli diktátora, moderátora diktátora. Než si to rozmyslíte, tak vás potěším, že doufám, že už moc dlouho nebo příště moderátorem nebudu. Rozhodně ne příště 29.6. tady u Friče od 18 hodin a 36. chystáme taky expanzi do Prahy, do kampusu Hybernská, taky od 6 hodin 36. Tak to jsou nějaké dvě akce. A ještě k nějakým aktivitám toho časopisu, tak 15.6. vyjde to číslo a můžeme ho expedovat do světa. Můžete tak si konečně přečíst, o čem to všem bylo. A já si myslím, že vlastně tahle ta debata sice na to z velké části, moc velké, částečně reaguje, ale myslím si, že nebyla jenom o těch textech, nebo daleko je jako přesahuje a jde někam trochu jinam. Takže doplnění a rozvíjení a samostatný moment v rámci tohohle čísla. Tak napadlo vás někoho něco? Tak já možná mám si trochu jako zavěštět, jak to teda třeba jako dopadne. Určitě. Nějaká blízká budoucnost, tak se to třeba bude vyvíjet s nějakým tím středoevropským populismem a třeba za jak dlouho to skončí, jak to dopadne a jaký jsou třeba alternativy, kam se to může vyvinout, kam se to může zvrhnout a tak. A co si myslíte vy? Jako, to nemusí být jako jednostranná diskuse. To je pravda, to je pravda. Do toho už můžete vstupovat kdokoliv. Třeba si myslíte, že jsem se mýlil a jako, jsem ochotný vlastně na to málo času, co asi máme. To klidně prostě. Co si myslíte vy? Já ani vlastně nevím. Jako se to asi potáhne dost dlouho. Třeba jako, že na té Ukrajině to bude trvat hrozně dlouho. Že to nějak jako vyšumí. Asi v tom Maďarsko tam to pořád s tím Orbánem jako asi nějak zůstane, nevím, jestli to třeba Česko, věřím, že to v Česku dotáhneme víc na ten západ z toho východu, kam jsme se snažili, nebo kam jsme byli možná tlačení. Uvidíme, jak třeba dopadnou prezidentský volby, ty s tím můžou hodně jako zamíchat. A nevím, já pořád věřím, jako, že my půjdeme na ten západ a že možná se jako ukážeme možná třeba nějaký ty hodnoty, které ty západ, jako západ měl, ale může se tak zvrhnout, no. Můj guess je, že tato krize toho, co jako by se mohlo vyvinout, třeba může trvat 10 let. Prostě. Už 10 let tu máme série krizí různých v Evropě, nejenom ve střední Evropě a na světě. A tohle to jako interregnum, to mezivládí fouzovka, kdy teda
ten starý řád umírá a ten nový se ještě nezrodil. Že jo? Mm-hmm. Ta opakovaná fráze Gramsciho, kterou teď opakujou, který byl komunista a socialistický teoretik, tak to opakovali ty levičáci, ale teď už to opakují ty liberálové. Určitě i v respektu se to objevilo občas. Tahle ta definice toho, že vlastně tady pořád nevidíme tu alternativu a tak vlastně vidíme jenom ty jakoby symptomy té krize, které jsou teda, a je ten populismus vlastně, který nabízí alternativu, která ale není emancipační jako nějakým způsobem a to může trvat třeba jako, nevím, 10 ještě let a tak dále. Vždycky to záleží na tom, co jako vyplyne. Stejně tak už jsou jako ty debaty o tom, že Ukrajina je ten konec toho řádu, který tady byl. Že? To říkali Fiala. A teď je otázka, co teda bude ten nový řád. Že? A to jako nikdo neví. A proto já se jako bojím věštit. Spíš si říkám, že tohle bude jako nějaká jako prodlouženější krize v úzovkách. No. Mně se vlastně líbí taky na tom srovnání s těma ostatníma zeměma, že tam je ta budovaná ta struktura ze zdola, že tam mají prostě různé ty spolupracovníky v každé vesnici. A že tady tohle fakt jako chybí. Vlastně zelení se v tomhletom ohledu taky rozpadli čeští, že jo. ČSSD, ta se taky jako rozkládá. A kolik by stačilo dneska jako lidí k ovládnutí ČSSD? Asi by to moc jako nebylo, ale vlastně stejně tady není dost lidí, kteří by to udělali a přebrali veslo nějaké straně a razili nějakou alternativní politiku a přesto evidentně tady tenhle ten proud tady bude chybět, ať už jako jsme nebo nejsme stoupenci ČSSD. Tak jako ve chvíli, kdy vypadne nějaká sociálně demokratická strana jediná v tom českém parlamentu, tak to může způsobit obrovské jako problémy a vyhrocení toho konfliktu. Že tohle je trochu vlastně pro mě děsivá představa, když si uvědomím, že ještě se to opírá o tu občanskou společnost a je otázka, do jaké míry je tady schopná ta občanská společnost poskládat nějakou alternativu, protože evidentně Milion chvílek pro demokracii to nebyly, nebo spíš jako podporovali návrat nějakých jako stran, které tady byly dříve, nebo jsou jako spokojeni s tím výsledkem těch voleb. A tak je otázka, jestli je to dostatečné řešení. A teď se možná upustil uzdu moc svým jako vlastním politickým postojům. A já nejsem dobrý moderátor, já to o sobě vím, takže to je zase v pořádku, ať se jako to nesnažím. Problém všech stran, hlavně těch nově vzniklých, je vlastně, že oni fungují na tom technokratickým způsobu. Takže i Piráti mají dneska 1000 členů, víc ne. Nevím, kolik měli zelený. Nechci se pouštět tady do svých ideologických to. Problém třeba stran na Slovensku, kterých je hodně, tak vždycky nějaká jako zvítězí v těch volbách a pak vlastně nemá ty kádry. Což je třeba výhoda ODS, která ty kádry má. Má tu CEVRO, má tu svoji univerzitu. Takže ona může přijít k moci a velmi dobře jako vykonávat tu moc a nastolit nějakou stabilitu. Proto se teď jí zvyšují preference, protože ona je ta záruka té stability. Ona má ty lidi. ČSSD je měla, už je jako ztratila vlastně. To byla velká strana, že jo? A teď vlastně, co se děje, vlastně ne v tom Polsku a v tom Maďarsku, protože oni mají tu občanskou společnost, oni mají ty kádry, který pak jako za ně můžou mluvit v televizi, můžou jako přijít na ty ministerstva a tak dále a nastolit teda nějaký jako v úzovkách řád, tak v Čechách vlastně tohle se rozpadlo, ty malé strany to nemají a Piráti to jakoby v úzovkách taky nemají a na Slovensku vlastně tady vidíme tu fluktuaci 9 stran, 5 stran, vždycky pořád nějaký nový a oni nemají vlastní kádry, oni mají jenom ty lídry, že jo. A to je vlastně pro ně jakoby problém, že oni nejsou vlastně navázaný a nemají, jak vlastně se udržet tu moci. Proto je to tak jako fluidní na tom Slovensku. Konečně má nějaký název na Slovensko. A vlastně to byl i problém nějakým způsobem a teď v maďarských volbách pro tu sjednocenou opozici, protože ona, když jsem to debatoval s kolegama, maďarsky neumím, tak ona prostě nemá kádry a za ní mluví lidi z 90. a 0. let a oni vedou ten diskurs těch 90. a 0. let
vlastně Fidesz tady zavádí socialismus, my to zase jako vrátíme do té tržní ekonomiky a tak dále, na který už ty lidi jako neslyší. A oni nemají prostě nějaký jako alternativní kádry, které by byly jakoby mladší a nežili v té nostalgii toho jako těch 90. let, kdy všechno bylo dobrý. A teď to někdo zhoršuje a mohlo by to být zase dobrý v uvozovkách. A v Polsku vlastně jako pořád nějakým způsobem ta reprezentace jako těch ekonomů i tomu víc rozumím, i a u té opozice je prostě Balcerovič, to jsou jako lidi 90. let, tam nejsou jako, není tam nějaká jako obnova na té opozici a proto ona jakoby nějakým způsobem prohrává, že? Protože to je diskurs, který už ty lidi jako nějakým způsobem jako nezajímá. On byl důležitý v 90. letech a tak dále pro ně, proto vyhrávali, ale teď vlastně jako, a v Čechách je to vlastně ještě horší, že? Se mi zdá. Když je pravda, že když se objevují nový ekonomové a tak dále. No, ale když se podívám třeba na budování nějaké nové levice, tak se objeví hned několik levicových stran, které se mezi sebou nesnáší, ano. Takže vlastně stejně nemají šanci jako uspět v těch volbách. Které stojí na 5 lidech. Protože... A jestli, a možná je to otázka, jestli vlastně... Který se schází v jedný hospodě. Jestli je to i otázka toho jako těch malých, velkých čísel, že ty velké státní útvary mají spoustu obyvatel a proto můžou vyprodukovat jako dostatečné množství expertů, nebo jak to nazvat, politiků, a kteří jako tomu věnují dostatečné množství času, a jestli to není problém i toho, že vlastně nikdy na to nebudeme moci dosáhnout, protože prostě jsme hold moc malou společnosti. No. Nebo vzhledem k tomu asi jako z dlouhodobé perspektivy třeba ano, ale jestli dneska v tuto chvíli nevím. Maďarsko není větší společnost, ale já myslím, že už je to jako ta nastavení. A opozice to nemá, jak říkáš. Ta opozice nemá, ale má ty kádry z minulosti, které aspoň mají nějaký diskurs, takže je tam nějaká diskuze dvou diskurzů. Ale je pravda, že nemá. Mladí Maďaři radši jdou do toho Berlína, než aby zůstali v Budapešti. Tak doufám, že o nich jenom nevíme. Ne? Že to... Přál bych levice, aby nestala jenom na jedné švihlíkové. Tak dobrá, další dotazy? Když jsme mluvili o těch prezidentských volbách, tak jestli má reálně 100 let. Poslední. Kampaní Babiše, teďka jako šanci ho nikdo porazit. Koho? Pro Babiše prezidentský volba, pokud bude kandidovat. To já fakt jako nevím. Nevím, koho si... I vlastně ten Zeman, Drahoš, vlastně to bylo prostě nastavený tak, jako respekt si vybral toho Drahoše. Takže je tu nějaká občanská společnost, že ta liberální, která si vybírá. Pak jako... A teď je to vlastně strašně jako roztříštěný, tak to fakt jako vlastně nevím. Není tu ten kandidát vlastně ani z jedné strany vlastně teď. Není tu ten Zeman, který by znovu kandidoval, a není jako vyprecizovaný ten, kdo by jako nahradil toho jako Fozovka k Drahoše. Jakkoliv kandidátů je strašně moc, jo. To já myslím, že se to ukáže jako až se to začne třídit. A já fakt jako vlastně nemám favorita. Máte nějakého favorita? To jsme dopadli. Tak a to je, myslím, hezké zakončení, protože Dan bude muset taky běžet na autobus. A já už jsem vlastně všechny ty pozvánky zmínil, newsletter jsem zmínil, všechny, všem jsem poděkoval. Děkuji vám, divákům, za to, že jste s námi tady vytrvali, ať už tady v antikvariátu a knihkupectví Fridge, nebo u obrazovek vašich monitorů. Děkujeme, přijďte zase 29.6. u Friče, 36. v kampusu Hybernská, na obou místech od 18.00. A to je snad všechno. Doufám, že jsem na nic nezapomněl. A děkuji a přeji pěkný večer. Naschledanou. Já moc děkuji za diskuzi. Děkujeme, já děkuji. A vám za dotazy.